Dobrý den, vážení diváci, vítám vás u přímého přenosu závodu o galaktický pohár. Já jsem Teď a tohle je moje kolegyně Vicky. Díky tedy. Dobrý den je ode mě. Dnes budeme svědky napínavého souboje v běhu na 100 galaktických jardů. Stadion admirála Kopilého byl zaplněn do posledního místečka nažavenými diváky a závodníci jsou také na startovní čáře. Tedy nechceš se paprsknout dolů a představit nám letošní účastníky? Určitě, Vicky. Myslím, že pro naše diváky to bude velice zajímavé, protože letošní závodníci jsou opravdu extra třída. Tedy slyšíme se? Díky, Vicky, už tě slyším. A hned se můžeme zajít podívat za první závodnící s číslem 1, jmenuje se Fairlany. Tak Fairlany, jsi tady dneska poprvé, jak se ti tady líbí? Tak zdravím všechny diváky u obrazovek i tady na stadionu. Jsem velmi ráda, že tu můžu být a myslím, že vůbec není důležité vyhrát, ale nejdůležitější je zúčastnit se. Tak to je úžasný názor a mohl bych se tě zeptat, jaký je tvůj recept nebo snad nějaká tajná zbraň k vítězství? Zbraně, ty ke sportu nejsou vůbec potřeba, ale věřím jen ve své trénované nohy, lásku ke sportu a pravidla fair play. No, když myslíte, a rovnou se můžeme podívat s další závodnící s číslem 2. Jmenuje se Crazy Maggie. Tak Maggie, minulý rok jste do cíle nedoběhla. Jaká je vaše taktika letos? Taktiku? Proč běžet až do cíle? Já nevím, všechno bude v cajku, dám to do pohody a všechno bude fajné, ne? Nevím, jestli rozumím. Nicméně čas se podívat s dalším závodníkem. Je to Mike Spike. Vítěz z posledních dvou galaktických pohárů. Je nutno podotknout, že Mike si pravidla vykládá poněkud férazně a jeho zaslouhou často skončí v nemocnici dalších pár závodníků. Tak co, Mike, bude to letos hat-trick? Rozmáznu je na kaši, vyhrát můžu jenom já. Ještě, že tady máme toho rozhodčího Elise, no nicméně za chvilku se s ním stejně potkáme. Teď se jdeme podívat na dalšího závodníka, je to Terry Beauty. Terry Beauty nenechává nic na náhodě a má tedy u čehry svého osobního trenéra. Já nejsem její osobní trenérka, ale osobní maskérka. Vyhrát může pouze ten, kdo je nejkrásnější. A to jsem já. Tak to byly dnešní soutěžící a ještě jednou se jdeme podívat za rozhodčím Elisem. Elisi, prej jste nejlepší rozhodčí v galaxii. Zásadně nestranný a spravedlivý. Samozřejmě slovo úplatek ani neznám. Pravidla jsou pro mě zákon a pro ostatní tím pádem taky. Viděli jste, že síly v dnešním závodě jsou velice vyrovnané. Myslím, že nás čeká velice zajímavý závod. A teď se podíváme do studia za Vicky. Vicky, je všechno v pořádku? A než se závodníci nachystají, můžeme se podívat na několik záběrů z bohaté historie tohoto závodu. Na startovním roštu bývalo před lety až 15 závodníků. Z důvodu bezpečnosti se počet postupně snižoval až na dnešní čtveřici. Mezi tehdejšími běžci můžeme vidět i rodiče některých dnešních závodníků. Tuším, že poznávám dokonce matku maskérky od slečny Terry. Publikum však naštěstí zůstalo stejně početné jako před lety. Škoda, že byly na našem stadionu zbouraný přední a zadní tribuny. Teď to tu vypadá trochu jako obyčejné školní hřiště. Tak to byla krátká odbočka do historie a teď už se soustředíme na dnešní klání. Na startovní čáře je, zdá se, vše připraveno. Závodníci se už plně soustředí na svůj výkon. Jejich celoroční náročná příprava se má zúročit právě v tento jedinečných chvílích. Každý si nejspíš projde ještě své zajeté rituály. Když jsem dříve taky závodil, vždycky jsem se musel před startem zkontrolovat, jestli mám v kapse své tři žížaly pro štěstí. Každopádně myslím, že to bude nezapomenutelný zážitek. Ty jsi měl žížaly? Já jsem vždycky v prstech třikrát tam a zpět obrátila medailonek s fotkou svého poníka Ferdy. Nemusím doufám připomínat, že závod na 100 jardů je nejkratší sprinterská vzdálenost. Závod se bude rozhodovat velmi rychle, každý krok může rozhodnout, hodně záleží na bezchybném startu a prvním úseku. Na startovní čáře je, zdá se, vše připraveno. Rozhodčí Elis pozvedá startovní pistoli, závodníci zaklekávají do sprinterského postavení. Úplně se mi tají dech. Ke startu, připravit, pozor, teď! A je odstartováno, to je podívat. Zdá se, že Maggie má opět problémy s orientací. Ale to je nevídané, lidi se otáčí a jde pomoct Maggie. Úžasný příklad fair play, to bychom si měli zapamatovat.
Matéry nabírá rychlost a dostává se před Majka. Že by krása opravdu vítězá? Myslím, že Majk to ale nenechá jen tak. Podívejte, kde vytahuje cosi žlutého. Au, to byla šlupka. Uvidíme, jestli tedy vyblázne z toho hrozného pádu ve zdraví. S krásou to dnes moc nedopadlo. Tady dopadlo docela tvrdě. Zdá se, že Majk rovněž padá. Kde se tu bere rozočí Elis? Co blázníš, Elise, když jsem ti dal ty prachy? Elis vytahuje svůj elektronický obušek a usměrňuje Majka do patřičných mezí. Elis si připíná startovní čísla, probíhá cílovou páskou. Tak to je opravdu nečekaný vývoj. Vicky, nechce se paprsnout dolů pro malý rozhovor s vítězem? Jistě teda, hned jsem tam. Přivítejme vítěze tohoto ročníku. Rozočíjeli si, gratuluji k vašemu překvapivému umístění. Děkuji, děkuji. Ale řekněte mi, je vůbec možné, aby původně rozhodčí doběhl do cíle jako jeden z závodníků? Závodníkem je ten, kdo má startovní číslo, a to já rozhodně mám. Tak to stojí v pravidlech a ty nezná nikdo jiný líp než já. Nejsem si jistá, jestli s vámi ostatní závodníci tak úplně souhlasí. Myslím, že bude lepší se někomu na chvíli uklidit. Pojďte se paprsknout k nám do studia. To jsem rád, že jste to stihli. Vypadalo to, že jsi měl na kahánku, Elisi. Není nic horšího než dav ukřivděných závodníků. To máš pravdu, myslím, že nás opravdu chtěli zlinčovat. Než se situace na stadionu uklidní, podíváme se na pár zopakovaných záběrů, jak se to celé seběhlo. Kromě problémů Megi hned na startu byla zajímavá zejména následující situace. Maskérka dokázala ještě po startu doběhnout Terry a opravit i zaběhu make-up. To tedy pomohlo netušenému zrychlení a začala se dostávat na první místo. Na těchto záběrech to zřetelně vidíme. Mike Spikes na tento vývoj očekával. Vytahuje jednu ze svých nechválně proslulých pomůcek, takzvaný banánový slider. Přesně mířenou střelou ho trefil nebohé Terry přímo pod nohy. Co si o tom myslíte, Elise? Výraz banánový slider v pravidlech rozhodně není. Za sebe mohu říct, že to bylo naprosto v pořádku. Podíváme se dál. Mike se opět dostává do vedení závodu a své razně dává publiku najevo, co si o něm myslí. Nedává však na chvíli pozor pod nohy a zdá se, že o něco zakopl. Zdá se mi to, nebo je to noha Elise? Tak jako v každém jiném sportu, rozhodčí je prostě součást hry. Víc myslím nemusím dodávat. Ani k tomu, co následovalo? To, že mě potom pan Spikes prostě chytil za nohu, až jsem upadl, to už jsem bohužel nemohl nechat bez odezvy. Tak já myslím, že to pro tuto chvíli bohatě stačilo. Nyní se zeptáme do režie, jestli se vše na stadionu admirála Cobrelleho už uklidnilo, abys mohl vítěz závodu převzít svou cenu. Takže jak to vypadá? Tak to je pro mě